Vzorové smlouvy, stažené z internetu, obsahují pouze zákonné ujednání vedoucí k samotnému přepisu na katastru. Neřeší však jakékoliv další nepředvídatelné situace. Podpis smluv. Kupní smlouva. Dejte si záležet na znění kupní smlouvy. Doporučuji vždy využít služeb advokáta, který se touto problematikou zabývá. Vzorové smlouvy, stažené z internetu, obsahují pouze zákonné ujednání vedoucí k samotnému přepisu na katastru. Neřeší však jakékoliv další nepředvídatelné situace. Schopný právník vám do smluv vloží mnoho dalších článků, které více do hloubky řeší možné situace. Tím více chrání vaše zájmy. Úschova kupní ceny. Úschova kupní ceny u nezávislé osoby je určitě důležitou součástí celého prodeje. Určená osoba zajišťuje, aby nedošlo k uvolnění peněz dříve, než jsou podepsané kupní smlouvy a naopak. Chrání obě strany proti případným nekalým úmyslům. K výběru máte více možností. Advokátní úschova. Výhody. Možnost jakýchkoliv změn v návaznosti na kupní smlouvu a rychlé jednání, protože smlouvu připravoval stejný právník. Relativně nízká cena, i přesto jednali se o jednorázovou platbu. U velké právní kanceláře je minimální riziko z pronevěry peněz. Nevýhody. Pokud narazíte na právníka s menšími morálními zábranami, hrozí riziko z pronevěry peněz. Notářská úschova. Výhody. Vyšší pojištění než u advokáta, které se však nestahuje na danou zpronevěru. Jste na neutrální půdě, kdy notář nezastupuje ani jednu stranu. Nevýhody. Vysoké finanční náklady, které se řídí tarifem a vyhláškou Ministerstva spravedlnosti. Notář je také jenom člověk, takže riziko zpronevěry je stejné jako u advokáta. Bankovní úschova. Výhody. Levnější než notářská úschova, dražší než advokátní. Pokud banka neskrachuje, což je minimálně riziko, tak je to nejbezpečnější způsob, který u nás máme. Nevýhody. Pomalá a málo pružná v rámci jakýchkoliv změn. Úschova u realitní kanceláře. Výhody. Jedině pro danou kancelář, která ušetří za advokáta, notáře či banku. Nevýhody. Nejvyšší riziko z pronevěry peněz. Většina realitních kanceláří jsou firmy s ručením omezeným.